Rudolf Těsnohlídek, Liška Bystrouška. Státní nakladatelství krásné literatury a umění. Humorný zvířecí románek z roku 1920 o chytré a všemi mastmi mazané lištičce, situovaný do půvabného přírodního prostředí okolí Moravské Líšně a jadrně podbarvený místním nářečím, je nejlepším a nejoblíbenějším těsnohlídkovým dílem, inspirovaným vtipnými kresbami malíře Stanislava Lolka a dobře známým také z pozdějšího operního zpracování Leoše Janáčka. V řadě rozmarných příběhů prolínají se tu neustále svět zvířecí se světem lidským a střetání těchto dvou vlecčems si blízkých, vlecčems zas rozdílných světů přináší tu mnoho nečekaných úsměvných situací, myšlenek a postřehů, zachycených s nenapodobitelným kouzlem perem autora, který se svou upřímnou láskou k přírodě snažil překonat tragické rozpory ve svém vlastním životě. Osudy Lišky Bystroušky, sledované od nejútlejšího mládí přes období jejich dětských nemocí, poznávání světa a bujného dospívání až po zralý věk, liščí námluvy, svatbu a založení rodiny, jsou nám v Těsnohlídkově půvabném podání velmi blízké a vzbuzují v nás bezprostřední účast a nefalšovanou sympatii s tímto bystrým a podnikavým stvořením při jeho zážitcích dobrých i zlých, které i z lidské stránky mají cenu prožitých životních zkušeností. Klub čtenářů. Rudolf Těsnohlídek, Liška Bystrouška. Liška Bystrouška k obrázkům Stanislava Lolka napsal Rudolf Těsnohlídek. Státní nakladatelství krásné literatury a umění. Praha 1964.